Jak mám tancovat? Počkej, to je nějaká knížka na to. Maki, pojď za mě. Jedu, co to... Ježiši! Čusy, já jsem z videjka a dneska tady mám další videjko z dalšího povolání s Maki. Čusy. Lidi, je to fakt divný, do téhle mapy přidali animace na vaší postavičku, že to je fakt divný. Bože můj, no chodíte jak dement. Dneska... Tyhle ty dveře jsou hezký. Oh, a jo. To máme posilku? No jasný. Takže máme jakoby novej apartmán, koukám, no tak to je hodně zajímavý. Wow. Vypadá hodně dobře. No. Tohle to samozřejmě tady nechali, jasně, klasika, Makina prostě, počkej, sedni si na to schválně, já jsem, jsi tady v té vaně, dobře. Mě by zajímalo, jak to vypadá, když tam budeš sedět, počkej, schválně, já si na to sednu. Ježíš, proč jsem proč jsi obráceně? Já nevím. Vysmahni. To je fakt divný, sedni si tam ty, ale jsi taky takhle. Ježíši Kriste, no dobře, tak to necháme. Dobře. Ale sprcha, jo, funguje. Sprcha? Oh. Dobrý. Lidi, dneska se budeme stávat klaunama, no, prostě se budeme učit být klaunama. Bude to celkem zajímavý, abych se přiznal, protože nevím jako, jak se sakra jako mám učit být klaunem. Maki, jak to vlastně vypadá, nevíš? Já nevím. Dáš si červenou paruku, červený nos a nalíčí se na bílo. Jako to tak nějak jako jaký všechno si říkám. Hele, Dance Dance Revolution. No, dobře. Dobrý, takže dneska se budeme učit klaunem, jsem fakt někdo dost zvědavej a nevím reálně, co teďko máme jako udělat. Ok, tady start map, have a lovely time, už to tady hodím. Oh. Mám toasta. Máš toast? Jo, ale nemůžu ho jíst. Chce jaký toast, dej mi toast, dobrý. Jdem se to vrátit, vážně určitě, pokud jsem byl veliko líbit, hoďte like a když tady bude, dejme tomu nějakých těch klasicky 800 likeů, bude to super a máme jít samozřejmě Maki, prostě do výtahu, klasika, ne? Jdem! A tady vypadá prostě jinak, no. No, je to taky úplně jiný. Hele, mě sám by the way napsali tady do chatu. Let's go get our new vehicles and on way to clown training. Jasně. Máme si vzít samozřejmě naše... Maki, fakt běháš jak dement. Víš, tak sorry. Máme vážně takovýhle tříkolky. Hustý co zvuk! To, co to sakra je? To je dobrý zvuk. Bože, ok, kde seš tamhle? Jo, jsi úplně přede mnou hrozně. A jezdí to rychle. To je ono. Tady máme samozřejmě teda i tu GPSku zase samozřejmě jako vždycky, takže... Aha, ježiš, ono to má i benzín. A jo. Nahoře vlevo vidíte to, prostě že nám ubejvá benzín, to je fakt divný. Tříkolka na benzín. A mě, ne, že ne, Maki, ta tříkolka mě připomíná fakt takový ty klaunský... Takový ty prťavý, viď? Jo, takový ty klaunský tříkolky prostě, klasický, že jo. Já se docela tím, že tady nemáme třeba auto, do kterého se vejde třeba těch 10 klaunů, víš co? Víš co myslím? A jak se to mám dostat? No nevím. Možná... Jo, tady. Jde to tam? Kde seš? Tamhle? A, ah, McNoop. My jsme měli něco mít. Já nevím. Ne, ono otevřel najednou sám od sebe, dobře. A kam půjdem? Doprava? Tamhle je týpek. Jo? A jo. A tamhle nemůžem, tam je to zavřený. Jo. Jdem se lidi učit klaunama. Jestli tady bude mít nějaký postroj, že budeš mít na sobě ten... Já chci ten obleček. No právě. Počkej, proč mi přijde, že ten klaun má na sobě krev? To se ti zdá. Myslíš? Jo. Hele, počkej, dal jsem jej pravým tlačítkem. Welcome to clown training. Ok, looks like you... ano, že jsme se prý už oblíkli, ale my jsme se ještě neoblíkli. Co tam je, že check out the props training, costume training, clown training, once you have a combi... Jasně. Prý, že nejdřív, když musíme udělat nějaký tři tréninky, třeba musíme se prostě naučit nějaký tři věci. A potom teda půjdeme tamhle do tohohle clownského obřího stanu. Do toho červeného. Ižma, co to tady je? Moc co mi to nesedí. Co to máš na sobě? Ty už se tady fakt jako takhle... Ježíš, tak to je fakt ty brýle byly lepší. Počkej, tak lidi, tak to se na to fakt zvědavej. Ježíš, ty červený vlasy? Bože. Okej. Okay. Co to je? Jo, to je nos, který mi tam nesedí. Ty brýle co mám na sobě? Podívej se. Krabici, no. Jo, ne krabici, takovou tu, ten papírovej
No, víš, co myslím. Ano, chápu. Pitlík. Ale ten nos mě jde? Koukej úplně přesně. Čuč. A jo, mě ne. Já jo mám mezi očima. To by jdou ty oči, no ty brýle, ty jsou úplně akorát pro tebe, mně přijde. Proč mám být vězeň? No tohle ten tak vypadá. To je k mým, že jo? A jo, no tak to fakt nechci být mým, jako. Proč mám mít tohle, to fakt nechci. Tak já si vezmu tady tohleto aspoň. Všichni, tady se vlastně můžu vidět, jako v tom hustý, jako zrcadlo tady. Tak divný. Ale je škoda, že si na sebe teda nemůžu vzít tamhle ten klauní nos, protože když si ho vezmu, tak mi to zase sebere tamhle tu hetku, jo, takže to je taký naprd. Nicméně, to byl teda kostýmový trénink, to jsme teda udělali. Tady máme potom props trénink, nějaký chuckles. Check out the props that you can use in your clown, hit the button to... OK. Balonek. Jasný. Bože, házet balonky. No jasný. Já si vezmu červený. A ty můžeš dokonce i ten balonek si uchytit, hele, koukej. Počkej. Takhle. A počkej, a uchytíme ho. Hele, já ho mám uchycený. Jo. Co jsi tady, prosím tě, dala? Já nevím. Jako smrdutou bombu? Asi. Jo, to je smoke bomba, jo, jasný. Jo, lime. Počkej, na. Pozor, bouchne to. Už to bouchá, a dělá červený ty maky, no. Balonky s vodou. Já nic nevidím. Co se tady děje, bože můj? Jsou dobrý balonky s vodou. Počkej, já vůbec nic nevím, dobrý. Tady máš nějaký kaktusový meč. Ten si vezmi. Proč? No, já nevím, třeba ho budem potřebovat. Jako kdyby náhodou. Potom je strašně malinkatá ta, jak se tomu říká, violin, no, housle. Hele, mini housle. Koukej, já mám v ruce mini housle. Dobře. Jo, nehraj. A firing can, to je, jo, že můžeme tady něco zapalovat. A, počkej. Maki, tohle je můj kámoš kámen. Mám ho taky. Teďka si připadám, jak kdybych měla Nelsona. Je, Nelsona nebo Vilsona? Vilsona, jo, Vilsona. Z prosečníka lidi. Jenom, Maki, můžeme říct, že ty ta kachna? No, to je ta pískací, to mají, že jo, třeba pro psy. Ježiši Kriste, proč jsou tady takovýhle kraviny, co tady ten kaktus, jo, ty můžeš zničit ten balónek. Chápu, proč dáváš tady, proč mě zapaluješ? Zmetku, zavřu tě tam. Ještě tady kliknu na tohodle, kdyby náhodou. Jsem už klikala. Proč furt dostávám hity? Nevím. Maky. To jsem nebyla já. No jasný, jo, že držím ten kaktusový sword, aha no. Co tady ten, ten nám dá nějakou knížku. Co se tu sakra... Co? No písničky, tancuješ, ne? Musíš dělat něco. A jak mám tancovat? Počkej, to je nějaká knížka na to. Maki, pojď za mě. Jedu, co to... Ježiši! Co to sakra? Lidi, můžete mi... Jež tady i skibidy. No, násy. Počkej, disco... Hele, disco jedu. Počkej, tak to ti tam musím dát ale příslušnou nějakou... Nějakou hudu. Songu tam dej, nějak... No. Dobře, to je tak divný. Počkej. Hip hop. A to ne. Uvidíme, až se to rozjede. No myslím, že ne, hele. To je takový naprd. Ten tvůj zadek... Takhle, počkej, to sedne. To sedne. To fakt teďko sedne do té hudby. Jak se to jmenuje? Floss. Ježišmarja! Ježiši Kriste. OK, dobrý taneček. A tady můžu dubovat dokonce. Ježiši lidi. Jasný, tenhle ten taneček je z Fortniteu, tenhle ten taneček hodně je z Fortniteu. Hodně těch tanečků je z Fortniteu. Tohle je z... A tohle jo, tohle tam bylo taky. Hodně z Fortniteu, jako většina mě tak přijde. Jo, tohle taky. Tohle stopro. Jako mě přijde, že většina. Tohle taky. Řekla bych, že všechno. I tohle. No. Já bych řekla, že všechno. Ježišmarja. Krom skibidy. Jo no. OK lidi, já myslím, že to stačí. Asi už nebudeme tady dělat žádný taniny. Dáme tady stop.
Myslím si, že jsme se naučili hezky tancovat jako pořádní klauni, jako fakt super teda, jako co si budem. Jinak teda ten balonek já jim taky zničím, jo? Proč? Protože jsme tady co dobu měli takhle ty lana takhle, víš co? Ježiš, musíš to po mě házet ty zmetku. Hezky máš plaveš. Bombu. A víš co já po tobě hodím? Hej, smoke bomby a neuvidíš nic, co to je? To jsou ty bomby, ne? Jo. Ty zmetku, já to házím taky po tobě. Já vůbec nevím, kde seš. Já taky ne. Ok, co teď? Počkej, já nevidím vůbec nic. No tak teďko jsme teda udělali všechny tyhle ty věci, takže bychom měli teda jít do červeného stary, do toho obřího stanu. Koukám, že ty už to teda se celkem jako rozjíždí, jako makina tam teda furt je v tom plynu. Bože, ok, takže máme teda evidentně asi teď něco teďko udělat. Budeme tady mít 90 sekundovou show. Makino, musíš to furt sem házet. Sorry, ale trefila jsem se. Hele, já jdu dál. Tam je nějaký slon. Dobře, co tady teda napsali? Time for your rehearsal, to finish the clown training, you must put the show along the side everyone. Jasně, takže musíme teďko tady udělat nějakou teda 90 sekundovou show. Kde seš, Makino? Co? Já jsem divák. Ne, ty budeš pár dělat show. A co budu dělat? Ty seš clown, hele, šup. Když ta hudba je hrozně nahlas. Co mám dělat? Ok, tak... asi mám tady tancovat, nebo já nevím. Já na to nemůžu stoupnout. No musím to asi udělat já, no, nebo já nevím. No asi jo. Proč je to taky nahlas, lidi, mi to úplně řve v uších. Bože. Já jako nevím, jako a jak co... si to užíváš, klavne? Jako je to super, no, jako tady prostě dělám taniny a to je všechno, jako. Jako je škoda, že tady prostě nemůžu dělat. Až to do toho budu. A nebo hrát na housle do toho. Dobře. Už bude oheň. To nevím, jestli je jakože klaunský. A pak jenom takový to maky. A nyní vám představuji mého kamaráda. Kámen. Kámen. Bože. Zde? Kámen. Zde? Ano. Na to bychom se mohli podívat. Lidi, když tak napište do komentářů, pokud jste ten film viděli. A jinak můžete jít takhle samozřejmě házet čuje takhle tohleto a najednou... Tu nejsem. Nic nevidíte. Ano, najednou tu nejsem. Já tam chci taky. Teda, já vůbec nic nevidím teda, jako abych se přiznal. Já mám úplně všude černo. Ještě písnička skončila. Jaký slyším, no? Říkám jakože proč, to je jako všechno? Asi jo, a já nic. Ale nedostali jsme furt ten? No. Proč je? Počkej, ale my jsme získali 10 pointů, tož to je všechno jo. Hotový. No. The end. Mám certifikát a teď počkej. Teďko čekám já, Makino, ukaž nám hezkou já show. Já ho mám taky, takže smůla. Ne, udělej nám show. Jo, to jsem nechtěla. Blbý balonek. Já nevidím tě, šup, udělej Maki show. Netancuju? Nestancuju. Ne, tancuj. A skončila hudba, jako no chápu. No právě, že nemám hudbu. Co ty zmetku. Ty jsi tady chtěla podpalit, je. Aby to tady nic nebylo, co? No jasný. Počkej, víš, co bychom ale mohli udělat. No. Podpalit se ten stan. Jdem na to. Počkej, to musíš začít od kraje, jestli to teda půjde vůbec. No právě, ne asi, ale jako já si myslím, že by to mělo fungovat, ne? No, zapal to pořádně. Pořádně to musíme zapálit. Je, au. Jelikož to není náš stan, tak to můžeme podpalit tady pořádně, víte co lidi. Jo, Maki, rozhořuje se to. Paráda, lidi, jsme pyromani. Ale toho slona bychom mohli zachránit. To je ono. Jo, rozjíždí se to nebo ne? Mně přijde, že možná ne. Doha, je to škoda. Sakra, ten slon nic nedělá. Počkej, nemůžeš jít na něj? Ne. To jsem neměl v plánu. Já ti uhlásím. Záchranářka Maki. Asi chápu tím pádem, jako k čemu jsou tady ty balonky s vodou, jako abys to když tak teda mohla uhasit. Viď? Možná jo. No, jako když tak to dej cokoliv jinýho, že jo. Ok, já myslím, že tady bychom to teda mohli asi... Počkej, sečky, můžu jako dát zoom, ok. Já bych to tady asi dneska ukončil, protože jsme to tady krásně podpálili, Makina tady chodí s balonkama. Počkej, ty lítáš? Asi. Dobře, to jsem nečekal. Jak ty balónek? Tady to dneska lidi ukončíme, doufám se vám nejko líbo tady z našich klaunů. A uvidíme se ještě tak někdy příště u nějaký další profese, takže zatím se mějte a zatím čus. Čus.